Zrušilo se mi video. Ne. A mal jsem ti úplně... Ne. Že se to na tom... No, že mi můžete dát velké vďaka, ale nejde to. A napíšte mi do komentářů, kdo hraje Rivals a tak. No, ještě raz půjdeme teda. Kdo hraje Rivals, tak napíše já Rivals. A kdo ne, tak já ne Rivals. Jo, vím vám, už ne. Zrušil jsem všechno, tak toto je Smartbox, všade má Smartbox. Má Mamia. Aleluja, dal jsem tady Mamia, no. Ach jo. Tak dejte mi velké vďaka, jak vidíte, vlastně nemůžete. Nevadí, já to udělám. A budete mi moc dát velké vďaka 500 euro třeba. Ale prostě dejte mi mladé euríčko. Velké vďaka, alebo no to je jedno, jaké vďaka. Koliko dát, jaké velké vďaka dáte, koliko euro, tak toliko dostanu možno, nevím, jak to moc funguje. A za to budu víc produktů a tému, kdo mi to dá, napíše. Dal jsem ti a napíšete koliko euro, alebo českých a no, a jak to půjde, no a já mu dám hned odpověď, nevím, či hned, ale jo, odpověď, dám na to srdíčko a někdy, když mi dá na každé video podporu, třeba 50, 10 euro, no, z 500 by mi nejvíc pomohlo. No, ale to nevadí. No, a keď mi dáte třeba si to nějakou malou sumu, okrem 2 eura, alebo minimálně 10, tak dostanete možná zadarmo moje emoji, keď to půjde nějak. Nevím ještě moc. Nevadí. Dostanete zadarmo moc věcí. Máte mě. A keď budete chcet intervajev, tak to až třeba za 5 roků. Jo. Dělám si fandu. Kdo bude chcet intervajev, tak povím. Tak povězte. A keď chcete vědět, kolik mám let, tak se musí